tady, tady říkáme nového videa. A je můj první letošní vánoční speciál, ve kterém bych vám chtěla za pár věcí poděkovat a taky oznámit. První věc, kterou bych vám chtěla oznámit, je, že letošní rok je první letošní rok, co se mají, takže nebojte, bude spousta speciálu. No nevím, podle toho to budu stíhat. Potom si můžete všimnout, že tu máme výzdobu. Sněholáka. A malý stromeček. Tak a musím nasvítit tady notebookem. Jenom na tu krabici tady. Nepomohla, ale to je jedno. Taky jsou to první bobíkovo Vánoce. Takže určitě dostanete spoustu dárků, bude z toho vlog, nemusíte se bát. A u toho speciálu bych vám ještě chtěla říct, ať mi někam do popisku dáváte otázky pro prostě Vánoc, protože bude vánoční ás. Takže to bylo klidně teď stopněte. A napište to vám. Dobře, doufám, že jste to super a napsali to vám. Jenom mi píše. A to nebo mi to prostě napište někdy a někdy konci toho videa. Prostě to někdy napište. Ale prostě to napište. A teď váno. A to je kváno. A teď dnešní video asi všechno. Mějte se hezky. Slavte zatím advent. Mějte čokoládu. A samozřejmě někteří pochopili adventní kalendáře. Dobře. Ahoj. Lidi tady vítomu z mojího videa. To bylo pozdrav, co? Postování. Ten notebook. Nevím, jak to mám na to jedno. Já to přišpat moc nebudu. To bylo písko videa. To bych tam normálně na pohodu. Vamos a matar a chica.